Zajímavá. Tak já mám představu samozřejmě, že se budu bavit o své práci, proto si myslím, že jsem byla pozvaná, proto jsem tady, což je reprodukční medicína, hlavně darovaný vajíčka, dárkyně vajíček, dárci spermí. Tak byla jsem nervózní, to jsem přiznám, a když jsem sem přišla, tak jsem se tady cítila docela hezky, cítím tady takovou dobrou atmosféru, takovej domov.